pryč. Ještě jí to nejde. A pozor, máme ještě někoho na trati. A pozor, poslední dva na trati a ty to dělají napínavý. Kdo se ještě boje, je o poslední místo, přátelé. Tak prskejte, fandíme, pojďte do toho. Tak to má všechno, výborně. Ano, 423 už pozuje pro fotografii. Tak si to vyloženě užívá. Výborně, krásně, ano. Užívejme si ten doběh, to je krásný. A výborně, a zajíc. Ano, a utíkej před zajícem, utíkej. Zajíc funguje, ale. Výborně, a poslední, potles pořádně. Poslední závodníci, které nabíjají.